Ahoj přátelé, tady David ze Gdyně. Dneska jsem vyrazil na kole. Mám za sebou zhruba 13 kilometrů. Dal jsem si serpentíny na koráb. A to je asi to nejzajímavější z celého videa. Ne, vyrazil jsem pod koráb po serpentínách, je to zhruba 3,5 kilometru intenzivního stoupání v serpentínách. Pak jsem se přehoup a projel jsem tady vlastně asi 2 vesničky v okolí, nebo 3 vesničky v okolí Gdyně. A chtěl jsem ukázat dneska, abyste přijeli do Gdyně, viděli tady zajímavé místa, 13 km, teď mě ještě čekají 3 a dojedu do Gdyně, takže nějakých 16 km. Je to mírně náročnější, ale já jsem po 3 letech na kole a po druhý letos. Já jsem si dal minulý týden nějakých 8 km a dneska jsem si dal těch zhruba 15-16 km. Touhle trasou docela náročnou, ale i v mých letech se to dá v klidu projet. Takže kdo jezdí, úplně v pohodě. Kout na Šumavě a moje už skoro konečná zastávka, poslední, ale já tady začínám a vy se dívejte, jak jsem se dostal až sem. Just like the scripture in a hotel drawer, I just don't know what good my faith is for. My train of thought ain't making all of the stops, and I'd sell that but no one wants what I've got. What I've got. What's in a word if no one feels any blame? Who gives a shit if no one feels any shame? You know the sun won't rise in everyone's sky. Stars can't dance until you open your eyes. Pořád není konec. 2,5 kilometru, jenom takovýho stoupání. A ještě mě čeká tak dalších kilometr. Uvidíme, už jedeme nahoru. Ale kdo chce, tady už může jako plachtit jiným směrem. Tak, já si dám vodu a pokračuju dál. A je to z toho důvodu, že jsem na to podruhý na kole. Že jet koráb je taková trošku sebevražda. Jo, a po 3 letech. Tak. There ain't no way that you can please all your friends, and all good things will always come to an end. Just take a break and play the game with the cards you've been dealt. Yeah, be good to yourself. Tak je to dobrý. Já už jsem nahoře skoro. To je rozbočovač. Na podzámčí Orlovic a rovněž Švihov. Mezolezy. Já si vyjedu teďko tady ještě na výpřahy a rozhodnu se, kam budu pokračovat. Tak je to ze spoda 3 kilometry a čtvrt cirka. No, tady je velký rozcestník. Vejpřahy. Můžete vyrazit jak na kole. Je to tady na parkování autem. Takže tady odsaď se dá, něco mi ruší. Už je pryč. Takže tady se dá odsaď jakoby vyrazit do všech směrů, jak pěšky, tak na kole. Takže buď přímo ze Gdyně, nebo tady zaparkovat a vyrazit na různý směry. Nevýhoda je, že se budete vracet do kopce. Takže to. No a já teď přemýšlím, kam vyrazím.
Tak jo, jinak tady je to rovně 4 km na náměstí. A na Branišov to je tady kousek níž, co jsem měl tu křižovatku doleva. A já pojedu teďko asi do Němčic, sjedu z kopce dolů. A z Němčic pojedu do Oprechtic a budu se vracet kolem Bílky do Gdyně. Tak jo. Sednem na stroj a jedem. Jinak kopec je to tady řádnej a je tady klesání docela dost procent. A potkal jsem tady kdysi srnku. Takže člověk musí být obezřetný, když jede dolů, ne to tam klopit, co to dá, protože je to tady úzký a všude jsou stromy. Takže opatrně. Tak jsem vyjel z lesa. Za mnou je vidět krásně Nový Herštejn. Tady je úžasný výhled. A já si jedu kousek níž. A otevře se nám tady krásně Němčice, dále vzadu Úboč. If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between, the new skyline where I'm looking down. A tady vykupuje němčické koupaliště. Tady se připravuje nějaká sláva. Koupaliště vypuštěný vypadá, ale všechno fungovat. Je tu nový plot. Jak tady zase cyklostezka. No je to tady celý krásně upravený. No tak uvidíme v létě. To tady bude vypadat. Koupaliště pod horou. No. Se zase posunuli o kus dál, jsme v Němčicích. Tady je rozcestník, já jsem od koupaliště. A teďko tady budu pokračovat. Do Oprechtic rovně. Jel jsem z Němčic, jsou za mnou. Tady nabídnu pohled zase na Nový Herštejn a Suchou horu. Mezi tím průsmyk, z který jsem projížděl. No a tady to je taková krásná. Mám rád tohle období. Všechno to začíná růst a je to plný zeleně a energie. Do toho svítí sluníčko. Nádhera. Zase člověk zapne kameru a musí jet z auto. No, tak. Auto odjíždí. Tam jsou Němčice. Je tady klidný kraj. Je tady schovaný. Já se znova vrátím tady. Proč furt říkám Nový Herštejn? Nový Herštejn z Řícenina. A tam ty 3 kopečky, to jsou příkopy. To je další jakoby zřícenina, nebo jsou to jenom ruiny nějakého středověkého osídlení. A zatím je schovaný Riesenberg nad Gdyní. Tak. Nevím, jestli tohle video vyjde dřív, než že se chystáme na ty zříceniny a udělat tam nějaké povídání a výlet. Takže nevím, jestli to vyjde dřív než tohle video. Nicméně teď nebo potom bude video z Nového Herštejna, příkopu a Riesenbergu, který není vidět. No a tady je odbočka do Ulíkova, tam vyjíždí auto. A to je taková vesnice hodně vysoko v kopci, tady bych řekl, že jako jedna z mála obcí takhle vysoko tady na okrese Domažlice. Ale tam my nepojedeme, my tady budeme sjíždět dolů do Oprechtic.
A zastavíme se v takovém malební požární nádrže nebo nádrže. Tady je takový malý lesní rybníček, je tady odpočívadlo, teď tady někdo odpočívá s dětma. Já jsem si jel z kopce. A byla to samá moucha. Takže se nedalo moc točit a musel jsem se vyhýbat. A není to bezpečný úplně jet z kopce jako blázen nebo ne jako blázen, ale rychle. Pomalu jsem nejel. Těch 30 km za hodinu a držet kameru není úplně bezpečný. No a tady vlastně jakoby jsou rybníčky, protože tady prameniště a stéká sem pramen z Kreslovy Studánky, kam se taky podíváme v rámci návštěv 3 zřícenin. No. Už se nám někdo koupe. Tak tady je ta nádrž, o který jsem mluvil. A jenom tady nakouknem. Voda. No, takže je to tady jasný. Hasičská nádrž, koupání na vlastní nebezpečí a zákaz koupání psů. Takže je trochu sucho, takže té vody tam není úplně, co by mělo být. No, takže to tady je hezky schovaný, v létě se tu chodí koupat lidi. No, tady vidíte, nějaký auta stojí. Takže tak. A my pokračujeme. Žijou Prechtice. My to tady jenom minem. Ale tam jsem vyjel a za mnou je vidět Nový Herštejn krásně. Žijou Prechtice, zastávka. Míme o Prechtice. Vyjíždíme jakoby z Oprechtice, ale tady naštěstí je takový uchátek. No a krásně vyjíždíme. Máme pohled na Český les. Český les jak na dlani. Čerchov, Haltrava, Pivoň. Vzadu Pleš, on to nebude vidět, ale je to tak. A tady přede mnou je Spáňov. Takže krásný výhledy. Já jsem zase kousek popojel, jak vidíte, zase se tady kříží cyklostezky doprava doleva. Jedem už zpátky do Gdyně. Tak, já jsem teď dorazil na Nový Dvůr. Tam jsem přijel a já se tam budu vracet za chvilku, jenom jsem chtěl tady ukázat obrovský rybník, který tady je. Je plný rybářů, takže tady stojí auta, tady je výpust a vzniká tady Zavřanský potok. A je tady takováhle hráz a tam je takhle hlavní silnice do Mažlice Gdyně. Můžete tady jet i na kole, ale říkám, je tam spousta rybářů, si nechtějí být úplně rušený. Já se vracím tady zpátky na odbočku a jedu na Starý Dvůr z Nového Dvora. Jsem se teďko vyhoup táhle od Bílky. Krásný pole. No, tady je ta 3. zřícenina Riesenberg. Taky krásná homole. No, už jsem trošku mimo klasickou silnici, tak je to znát, že ten povrch není úplně asfaltový. Ale to k tomu patří.
Tak, Starý Dvůr u Gdyně. Z cestí, já jsem přijel tady tou cyklostezkou tam, jak jsem zastavil naposled. A tady na mě kouká kout na Šumavě. A tady je taková stará lípa chráněna. No a já teďka tady mažu do Gdyně už. Je to kousek 3 kilometry. Tak já přijíždím do Gdyně a přijíždím tady k bazénu. Vy můžete samozřejmě po této jízdě zakončit svůj výlet. Takže mám za sebou necelých 18 kilometrů. S tím, když jsem začal, tak skoro 18-19 kilometrů cesty. Takže tady máme centrum vodní zábavy ve Gdyni. Takže já děkuju, jestli jste se dívali až sem a poprosím vás o odběr, like a nějaký komentář třeba. A jezdíte na kole, choďte pěšky, ale neseďte doma. Čau.